alleys and stuff like that. Really incredible things. I'm in town. Ale jeho odvaha ho brzy přivádí do vážného nebezpečí. Zatímco jede autem z hlavního města Plymouthu na sever, sopka divoce vybuchne. Když jsem vzhlédl, viděl jsem obrovský černý mrak, jak se blíží po obloze a byla tma jako v pytli. Výbuch halí jeho západní stranu ostrova do hustého mraku popela a bláta. Během několika vteřin se den mění v noc. Z hromy a blesky, které zasahují všechno. Silnici, stromy, domy. V tu chvíli jsem měl největší strach ve svém životě. Je pravé poledne. Kdo by tomu věřil? Nevidím ani ně. Nevidím nic. Jsem tady v pasti. Bylo by hezké dostat se z téhle oblasti živý. O 14 minut později se začíná mrak popela rozptylovat. David šťastně unikl. Ale sopka ještě neřekla poslední slovo. Je připravená vybuchnout se smrtící silou, která tento rajský ostrov zničí. Vulkanická činnost se na karibském ostrově Montserratu stupňovala skoro 2 roky. Vědci si uvědomují, že se blíží jedinečná příležitost pozorovat z bezprostřední blízkosti sílící činnost. Protože tlak sílí posílá britská geologická služba nového člena týmu. Přilétá vulkanoložka Sue Loughlinová, absolventka Durhamské univerzity v Británii, aby pomohla s monitorováním situace. Vyšla jsem z letiště, podívala se nahoru a byla tam ta velká doutnající sopka. Už během několika minut po příletu jsem se dívala na pyroklastický proud, jak se valí po svahu lávové kupy. Bylo to rychlé zasvěcení do toho, co se tam děje. Lávová kupa vytvořila ostrou špičku a je teď vysoce nestabilní. Blízko kráteru se akumuluje magma. Vědci instalují na svazích sopky přístroje nazývané náklonoměr. Ty umožňují týmu sledovat i ty nejmenší změny ve velikosti a nadouvání hory. Jak se tlak magmatu zvyšuje, lávová kupa se nadouvá. Když se tlak uvolní, kupa se smršťuje. Tým ví, že pyroklastický proud se s největší pravděpodobností objevuje tehdy, když se kupa začne vyprazdňovat. Uprostřed roku 1997 vypočítávají vědci na stálé observatoři umístěné severně od sopky, že se tento cyklus začíná zrychlovat. Z jednou za každých 20 hodin na jednou za každých 8 až 12 hodin. Týmu je jasné, že Soufrière Hills se chystá na vyvrcholení. 25. června ve 3 hodiny ráno seismografy v observatoři ožívají. David Lee a jeho syn se dobrovolně přihlásili na noční směnu, aby je sledovali. Tu noc jsem ten seismický přístroj natáčel na video a ta hybridní zemětřesení přicházela každých 50 vteřin. Pamatuju se, že jsem svému synovi řekl, vypadá to, že ta věc bude mít dítě. Magmatickým krbem hluboko uvnitř sopky stoupá nová injekce roztaveného magmatu a dostává tak lávovou kupu pod obrovský tlak. Jak tento tlak sílí, injekce magmatu se tlačí do kupy a destabilizuje ji. 7 hodin ráno. Seismografy stále ještě zaznamenávají činnost. Ale počasí je špatné a přes vlhkou mlhu není sopka příliš vidět. Vědci vzlétají do vzduchu, aby její činnost monitorovali v větší blízkosti. Bezprostřední nebezpečí oznamuje ostrovanům místní rozhlasová stanice. Lidé uvnitř zakázané zóny zahrnující Bethel, Brahms Village, White's Yard a Spanish Point by ji měli okamžitě opustit. Delia Pondová je se svou rodinou mezi několika farmáři, kteří brzy po ráno obdělávají svá pole uvnitř zakázané zóny. Ale Delia nechává rádio v autě a mlha zakrývá horu přímo nad ní.
Nemá tušení, že se sopka chystá každou chvíli vybuchnout. V jednu chvíli je úplně mlha. Vidíme vrtulník, jak letí nad námi, ale horu nevidíme. Nedaleko dílí na pozemku obdělává půdu také Harry Lewis se svou rodinou. Zatímco farmáři pracují, David Lee jede na malý kopec severně od sopky, aby natočil popel, jak se valí dolů údolím. Okamžitě rozpoznává nebezpečí, ve kterém se farmáři nacházejí. Tady ti lidé jsou na nejhorším místě, na jaké můžou být, protože pyroklastický proud by přešel přes vršek toho hřebenu, dřív než by se pravděpodobně dostali do svých aut. Byli na svých polích a údolím přímo nad nimi se blížily pyroklastické proudy do téhož údolí. Ve 12 hodin a 45 minut zaznamenávají seismografy v observatoři neustálé chvění. V Plymouthu se rozezní sirény a místní rozhlasová stanice začíná vysílat průběžně aktualizované hlášení o tom, jak se situace vyvíjí. Na východním svahu sopky se řizuje Rob Watts na poslední chvíli přístroje, které monitorují seismickou činnost. Je ve velice nebezpečné zóně. Myslím, že jsem si věřil, byl jsem hrozně šťastný, že jsem v té oblasti a taky jsem věděl, že mám sebou rychlý jeep. Taky jsme měli vysílačky s přímým spojením na observatoř. Rob se spojuje s observatoří a je mu řečeno, že má okamžitě jet na sever k letišti, mimo zakázanou zónu. Je to volání, které mu zachraňuje život. Magma uvnitř sopky rychle stoupá a naposledy roztahuje lávovou kupu do kritického bodu. Chopte se!